Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska je tu hra Call of Duty Modern Warfare 2. Dnes si dáme teda gunfighty a jinak má vyjít Modern Warfare 3, lidi. V listopadu 20. Takže 20. listopadu má vyjít Modern Warfare 3. Vidíte si do kalendáře, ano. 20. listopadu má vyjít Modern Warfare 3. A jinak vám ještě moc děkuji za 200 odběratelů, byste to dali. Ještě vám jednou fakt moc díky, jste boží. A dnes si dáme gunfighty opět. Hrál jsem novou mapu, jsem hrál teď momentálně. S jiným loadoutem, takže už konečně s jiným loadoutem. Tam je opět první zápas, musím říct, že když jsem to hrál bez natáčení, tak jsem měl jeden kill, ale to je v pořádku. Se může stát každému. Máme tady mapu Eli, já si myslím, že tohle to bude rozehraná hra, ale hrál jsem tu mapu novou, když jsem to hrál bez natáčení, teďka dnes jsem normálně hrál, protože zase rozehraná hra, kámo. Doslova, já přijdu a je rozehraná hra, to nepochopíš. Dobrý no. Tohle nepochopíš, rozehraný hry, to je skvělý. Ale vyhráli jsme, zřejmě, to aspoň dobrý. Mám 0 killů, on má 3 kill, tak kamo, jestli hrál sám, tak co to mám za bouchačku, carbon, WTF. Mě furt mění u ty gunfighty, tak je tam custom loadout, pak je tam WTF. OK, tak to bylo rychlý. Tohle, jak jsme to oba dva slidli, ne? Tyhle, tohle se nám moc nevyvedlo, no, tak to bylo rychlý, no. Rychlá smrt a la slide. No jistě. Braň, kámo. OK, docela smagy ops, jo. OK. Tak pojď. Jsem levej, kámo. Poslední někde. Kde je ten poslední? Ty, co to je, kámo? Aha, dva pistole, taky dobrý. 2-4, to je... Co? Dobrý, nepřipomíná takový laser pistolky, kámo. Máme tady smagy, opět tu stejnou zbraň. No nic, takže dámy a pánové, čumte na ten snipe. Jsem zase trošku, neslyším hru. To už je lepší. Aha, on je tady. Kámo, jak mě zaboxoval? Skvělý, že teď žije uncle, kámo. Jak se boxuje, teda boxuje, jak se punchuje? Tf. OK, dobře, tak to bylo rychlý. 3-4. Vypadá zatím adekvátně. Už se budu snažit, jo lidi? Jsem hraju jak noob. Co to je, kámo? Avantgarde. Ty to jsou názvy zbraní, fakt, že jo? Jsou názvy zbraní toto, kámo. Avantgarde, kámo. Co ještě tady? Poslední. Mám tě, kamaráde. 4-4, výborně. Už mi to jde, už jako se rozehřívám, už je to lepší. 4-4, dáme další zápas. Máme teprve 3 minuty, já si myslím, že tohle až dokončíme. Je to teď srovnaný. Takže... Čím to dáme nebo nedáme, čím se punchuje. To jsem nechtěl. Co to je? Smoká. Já jsem ho hitl tím smokem. Cože? Kámo, já jsem absolutní legenda. OK, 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 tak tohle bylo nečekaný, jo? OK, dobře, to co jsem za God Gamera teď. OK, dobře, no. Tak tohle bylo naprosto geniální. Flashiček, ještě ho zabít, kámo. Trišula. OK. Trišula, vole. Tak jo, no, trišulin. Jo. Kámo, já se netře... To jste jako neviděli. Tak určitě. Já jsem viděl tu hlavu. OK. Dobře ho zaboxoval. Že mi říct, co teď dělal. No tak 5-5, no tak teď jako... Kdo z koho? A nová mapa vypadá fakt sweet. Takže máme tady zase opět 3 shieldu. Já tomu budu říkat Trishulda, jo.
Naprosto v pořádku. Uhni, já nevidím. Tak asi to je... Umřel. No, tak teď je to na mě. Aha, aha, jo, tak je dobrý kámo, zmatenej. Za mě 3 kill je velice kvalitní práce. Tak 2 na mě, lasery tam. No, docela mi dali čočku, ale bylo to velice, velice kvalitní zápas to byl. Nic, dáme další hru, uvidíme, jak ta další hra půjde. 3 kill a 350 skore, 419 damage, za mě velice kvalitní práce. Dáme ještě jednu hru. Jako za mě Call of Duty můžu vám doporučit. Vlastně jsem ho získal, jo, mám voice all lobby muted. Já jsem Call of Duty získal tak, že jsem... Získal tak, že jsem store, my bundles a tady mám svůj balíček Call of Duty. Standard edition mám, získal jsem to pomocí toho kódu, jak jsem vám říkal a jsem rád, že mám Call of Duty. Má to i můj kamarád, takže jsem taky spokojený, že to má i můj kámoš. Jaká bude mapa tentokrát? Shipment, není to ta nová, kterou jsem měl dneska. Škoda, možná bude v dalším díle. Já jsem to měl natočit, tu novou mapu. Doprč, se mi to tady teď mrzí. Ale Shipment je taky dobrá mapa, Shipment jako... Shipment, jo kámo, dobrý, v pořádku. Jo, tak Shipment taky dobrý. Shipment, kámo. Já jsem taky dobrý Shipman. Shipman, no taky dobrý. Tak, jdeme na další hru. Fast Break, co to je kámo, Fast Break? Dobrý Fast Break. Aha. Že? Tak tohle nekomentuju, jako jo. Siraj, kámo. Tak se předveď, no, Siraj. O, pěkně. Vedeme, výbordelně. Tak to má vypadat, lidi. Super. Opět ta samá zbraň, jak nečekaný. Má to i laser, koukám. Se radši schovat tady sem. To fleší. Tak dobrý, tak kamo, dobrý vypínáček, no jako. Dobrý vypínáček mi dal teda. Už prosím jinou zbraň, výborně, sweet spot, jo. Sweet spot, jo. OK. Velice kvalitní název zbraně. Že podle mě ty zbraně jsou předělaný z Call of Duty 3 Sweet Spot. Že se třeba... Refit. Ale zabil jsem ho, jo? To je jako jsem ho zabil. Zabil jsem toho týpka jednou, což je velice suprový. Toho druhýho už bohužel. Nevím, jestli mám kempit v té budce, kámo, tam mě zabijou. Ten na prd kempit v té budce tam. Zkusím tady třeba, ale nevím. OK, dobře, tak tohle bylo rychlý. Vidím nic. Jak? Jak kámo mě zabil? Aha, pěkně. Jak mu dal ty hedy, ne? Jak mu dal ty hedy, ty vogo. Zbraní. Nar Patrol a k tomu Cold Steel. Cold Steel už, jo. Au. Já jsem kámo tam stál. Moje chyba, no. Siraj se předvede. Magic. Takže Siraj se nepředvede, koukám. Zajímavý killcam, no, docela. Tak já se kámo trefuju, nemůžu se trefit, kámo. Co to je? Dobrý, 1v1, tak to úplně nevím, jak to dáš. Siraj. Aha, 4-2. 2 killy mám. To bychom nějak mohli zvládnout. Prosím už nějakou jinou zbraň, výborně. To už je jiný rotačák. Do prdele. 5-2.
Takhle mu tam hodil ten granát. Teda čekat, že ho tam hodí. Dalo úplně čekat. 5-2. No, tak tohle vypadá bledě. Ale tu minulou bitvu jsme myslím vyhráli, nebo prohráli, já nevím. Tak tohle se mi povedlo už. Ještě kvalitní gameplay. Co, on umřel? O, ne, já jsem mu nedal. A to jsem pěkně skropil. Prohráli jsme. Boho, nedal headu. Pěkný. No nic, takže já se s váma už pro dnešek rozloučím. Za mě 5 kilů? Kámo, jak jsem získal 5 kilů? What? What the fuck? Jo. Předchozí hře 3 kily a cíletý hře 5 kilů. Za mě je velice kvalitní práce. Takže jo, já už se s vámi pro dnešek rozloučím. Pokud se vám tohle z toho videa líbilo z Call of Duty Modern Warfare 2, tak budu moc rád za palec nahoru, odběr zvoneček. Já se těším na další část, natočím ji možná zítra, takže očekujte další část z Call of Duty. Tohle z boxu můžete co nejrychleji se třeba upravit, vydat co nejdřív a já už se s vámi pro dnešek loučím a u další části z hry Call of Duty zase ahoj.